Takhle jsi to myslel, Rejžo? Že mám víc těch dveří? Takhle to bylo super? Ne. Čus lidi, zdraví vás starý fotr u dnešního videa. A my se dneska chceme vydat po stopách mimozemšťanů. Alienů. My chceme dneska jet do Area 51. Samozřejmě my se nedostaneme do oblasti 51, protože už se ani nemenuje oblast 51, ale hlavně to je střežený vojenský prostor. My se chceme prostě podívat aspoň minimálně k té bráně, vlastně do té oblasti. No a samozřejmě, protože tohle je kanál o jídle, tak to bude opět taková vlogová cesta. Uvidíte tu cestu, uvidíte spoustu zajímavostí po cestě, spoustu mimozemšťanů, spoustu letajících talířů a samozřejmě spoustu jídla. Protože co? Máme hlad. Protože proč? Protože máme hlad furt. Takže jdeme na to, sedáme do auta a jedeme do oblasti 51. Samo se nastartovalo, jdeme. Těšíme se na alieny, ne? Chytneme nějakého aliena, sežereme ho, vole. Jedeme směr severozápad, kde se teda nachází Area 51, kde vlastně je dokonce i zajímavé místo, které já jsem chtěl navštívit, ale není to úplně dobře možný bez nějakého jako doprovodu, který si tam musíte objednat. A to je vlastně místo, kde se testovaly atomové bomby. Je to tady kousek za Vegas, jo, asi 100 km. Za těma horama. Je to vlastně místo, které je posetý kráterama od těch atomových bomb. No. Já doufám, že možná ještě než odjedem odsaď, že bych to viděl. Je to můj sen to vidět jako naživo. Jo. No takže my jsme ujeli teprve pár kilometrů. Jo, jedeme pořád po dálnici, musíme někde natankovat a mohli jsme vlastně vám ukázat i, jak se tankuje tady v Americe benzín, protože tady to je trošku jinak než v Čechách. A samozřejmě můžeme ukázat i, jak vypadá americká benzínka, protože to je taky úplně jiná než ta naše. Dá se tam sehnat spousty věcí od elektroniky až já nevím po co, ale samozřejmě není to každá benzínka, jo, tak uvidíme, jakou najdeme. Fouká to tady jak na Sibiři, vole. A normálně tady tankujete tak, že nejdřív dáte kartu tady do benzínky, do stojanu. Tak, dáte si normálně, namačkáte si PIN. A teď tankuju. No tak hele, klasika, jo, tady si můžete dát i snídani normálně, jo. Tady si koupíte snack, můžete si dát kafe, kapučínko, tak to je klasika jako u nás. To jsou piva, podívejte se, jak jsou velký, jo. Strašně velký pivka, čum ty mega monstry, vole. Ty vole, to je velký monstr a kráva, vole. No a samozřejmě na každý benzínce si koupíte jerky. To je jasný, jerky jsou na každý benzínce. A můžete si tady koupit, vole, i nějaký oblečení, jo? Nějakou masku nebo něco a zvětšovací lupu, nebo autíčko, anebo indiánský lapače snů malinký. Hezký. Takže máme natankováno, máme Arizonku, jerky mám vlastně v autě, ježiš, ještě ze včera. A jedem, sedáme a mažem, je tady hrozná zima. Ale tady krásně. Je to tady krásný, opravdu. Tam je taky to starý policejní auto. To asi neuvidíte. A tady nový policejní auto. Jedem! Stavili jsme se tady na půl cesty, jenom se podívat. Možná nevím, jestli dáme něco k jídlu. Big boy. Jo, je pěkný. Je krásný. Je to krásný kluk. Trošku mi je podobný, bych řekl. S tím pupkem, vole. Má pěkný burger. Tak. Hele, tohle je krásný, ne? Ty bomby tady zapíchaný v té zemi.
Masakr. No tak my jsme tady jako ve vojenské oblasti, jo. Tady už je to fakt jako, jak začíná ta area 51, tak tady vlastně už jako máte hodně vojenských jako objektů, základen, do kterých se ani nesmí. Jo, takže to je hodně zajímavý. A tady máte kasino. Zase, jo, opět. Opět Věra. Co by se měli, kámo? Ne, jíst. Každopádně asi by se mohli něco ochutnat, viď? Bude to asi úplně to samé, jako dostaneš všude, možná zkusíme něco vybrat, něco zvláštního, něco, co jsme ještě nejedli. No a budeme pokračovat v cestě do Area 51. Ne do Area 51, k Area 51. Do Area 51 nás nepustí. Takže jsme youtubeři. Hej, my jsme youtubeři, kámo, už se tady chcem natočit, vole, kde máte mimozeštěny, vole. Kde máte schovaný? Kde je to UFO z toho rozvelu, vole? Nám to ukážou, dělej, vole. Já ti ukážu. Jdeme. To už je taková klasika, no. Thank you. Taková klasika prostě, no, jako všude. Ale vypadá to, že to je udělaný nově. Jo, že to je vlastně jakoby novější podnik. Tady máte Big Boye krásně. No a něco si dáme. Tak jenom vám ukážu Big Boye. Co vlastně tady mají. Abyste si měli nějaký přehled, za kolik se tady jí. Takže tady máme nějaký omeletky. Nám to dám zblízka, ať vidíte ceny, když tak si to stopněte, pokud vás toho zajímá, co tu mají a kolik to stojí. Jo, takže vám to takhle vemu, abyste viděli, abyste měli představu. Tady nějaký přílohy, sendviče. My jsme si teda, nebo já jsem si teda dal, jakože best cheeseburger on the planet. Tak jako to musí mít, ne? Nejlepší cheeseburger na světě. A kamarád si dal California Breakfast Burrito. A ještě se ptal, jestli na to chce jako nakydat ještě cheese, ne? A nějakou vomáčku, no to jsem teda zvědavej. Zase taková ta americká prasárna. My jsme říkali, chtěli bychom si dát něco menšího, jako víš, jako jenom jakoby na chuť. Ale tady prostě to nejde, ty vole. Oni jsou blázni, oni prostě to vole. Z hranolka, má si přes kýbl hranolek, vole. A k tomu agile burger, ty vole, zase. Ale to z toho všechno padá a chcát, vole. Takže nám dorazilo jídlo. No, takhle, burger. Z toho nejsem teda vůbec odvázaný, to je takový klasický burger, prostě nevypadá úplně moc dobře. No ale to, co přišlo kolegovi, kamarádovi, tak to bych si nechtěl objednat, kámo. To je extrémně obří burrito. Zalitý, vole, nějakým sýrem, nějakou vomáčkou, ty vole. K tomu ještě obrovská hash brown, ty vole. No tak kamaráde, jestli tohle sníš, tak seš borec, ty vole. Tohle prostě nejde sníst, jako vole. Hele, já, ačkoliv jsem si to neobjednal, tak já to tady rozkrojím pro fanoušky, jo, aby viděli. Ukaž tu tvoji bláznovinu. To je Godzilla, vole, to je blázinec, ty vole, jako tohleto. To je, jako fakt, jestli tohle chceš sníst, ty vole, tak jako, to nevím pak, co s tebou. Já jsem chtěl jenom ukázat se vevnitř. Tohle to vypadá hodně chutně, kámo. Viď? Můžu trošku ochutnat? Ty vole, no. Je to hrozně dobrý. Je tam cibule, je tam vajíčko, je tam slanina, je tam šunka a vlastně to chutná jako vajíčka na cibulce. A cibulka tam je hodně dobře cítit. Ukáž hash brown, hele. My to známe jenom z Mekáče, že jo? Jsou ty jejich, vole, placky. Správně by se to mělo dělat jakoby v sádle. To je dobrý. Se musím naučit. To je skvělý jídlo. Či to nebudu jíst. Člověče, opravdu bych si dal radši to burrito. Ale je moc velký. Aby ho nedal celý, jako. Opravdu ne, ty vole. Nechci se sebe dělat tady nějakýho, jako, kudáčka, jo? Kubeňouříčka, ale fakt bych to nedal. Takže burger, kámo. Hovězí maso, cibulka, okurka, okurkový reliš a nějaká vomáčka. Ochutnám. Tohle to vyndám, až to píchnu do krku. Kámo, burger není vůbec dobrý. Hele, jako musím ti říct, že to je asi nejhorší burger, co jsem doteďka v té Americe měl, jo. Maso neochucený, takový divný, jo, kyselý všechno. Není dobrý, není dobrý. Jako s ním ho, protože mám hlad. Ale že bych se na něm pochutnal, kámo, je to asi první burger, který mě vysloveně, ale fakt jako nechutná, jo. Ale s ním ho. Ale ty to máš docela dobrý, jako. To je fakt dobrý. Ta placka i to vaječný burrito je luxusní. To
Takže my si to sníme, já tě chci vidět, jak to sníš, to se těším. A pojedeme dál? Na mimozemšťany. Ten režisér, on se to nechce zavřít, hele. Tak já jdu. Takže jsme venku, kámo. Pač režisér, vole, má furt taký nápad, že má chodit z těch dveří. Ne, jsme venku, pokračujeme dál. Paní vlastně se divila, že jsme z Evropy, ale ví, kde je Československo, byla tam, že jo? Takže dobrý, máme tady fanoušky, vole, už. A sedáme do auta a jedeme do Area 51. Stay with me. Prostřed z ničehož nic, toto. Tady je malý gift shop, nebo malý, velký gift shop, Alien Center. Prostě samý mimozemšťan. Mají rádi mimozemšťany totiž tady, víš, nevadě, je milujou. Mají moc rádi. Víte, kolik jich tu mají? Miliardu. A my se samozřejmě budeme podívat dovnitř, co tam mají. Pěkný. Vole, Zoltar Alien verze. Hezký. Chuck and Larry. Tady je spousta oblečení. Vlastně s Alien tématikou. Area 51. Dead Valley. Tady mají i peněženky, ty vole, to je mazec. To je hustý. Všecko prostě, jenom alieni. Ty vole, to je hezký popelník. Zhulenej mimozemšťan. He, tohle je úplně hustý. To je dobrý, tyhle, ten letající talíř jako popelník, to se mi strašně líbí. Škoda, že nekouřím. Opět takový ty frťánky. Jsou hezký, ale. Jsou pěkný. Láhev vodky ve tvaru samopalu. A to už jsme někde viděli. Já myslím, že ty, co mají rádi UFO a mimozemšťany, tak si myslím, že by se tady docela jako vybláznili, jo. Hele, tady jsou i ty klasické cedule, které vlastně lemovali. Teď už se to nemenuje Area 51, už to je dávno přejmenovaný. Roswell Post. To je vlastně ta cedule, kdy jako našli vlastně to zřícený UFO. No, krásný, moc hezký. Takže jsme vylezli ven z Area 51 Center. Zjistili jsme, že ta brána vlastně u té základny ještě nějakých 100 mil pořád za nosem pouští. Dáme těch 100 mil ještě? Uvidíme. No to se ptám tebe, vole. A mě kejvni nebo něco aspoň, nebo něco plácni. A kámo, největší radost mám z tohohle. Winkies. Chceme na mimozemšťany, vole. Chceme je vidět, vole. Už jsme je viděli v krámě, ale chceme je vidět naživo. To nevíš, vole. To může být kdokoliv, vole. To může být tam ta pěkná slečna, co tam sedí. Může to být tady ten frér s tím, co tady jako dělá, že uklízí. A poté všichni poslouchají, kam jedeme, vole. To je jako bacha, to, vole. A my si tady dneska dáme večer v poušti, kámo. Budeme pozorovat UFO. Protože tady je dobrá pruda. My se dáme na cestu, máme před sebou ještě 100 mil. Jedeme. We'll be right back.
Hele, takže jsme tady zastavili v takovém malém městečku, spíš taková vesnička americká, klasická, nikde nic moc, takový ty místní, typický Amici. Nikdo nám nechce říct, kde je oblast 51, nebo respektive my víme, kde je oblast 51, ale nikdo nám nechce říct, jak se dostaneme před tu bránu. No ale dokonce tady vlastně taková starší paní, co dělá na té benzíně, ale i další, co tam sedí, tam je benzínka, normálně tam hrajou bedny, jako normálně, tam je asi 6 automatů a frajeři tam hrajou bedny, všichni se tady znají a to se mi líbí, to je taková to americký městečko, ale abych to nezakecal. Ona mi řekla, že mi prostě neřekne, kde to je, protože nás tam zastřelej. A já říkám jako, že ne, že přehání. Ne, že prostě nás tam zastřelej. Že ten vstup do té Area 51 už je prostě zakázaný. Jo. Pak se otočila taková jedna gamblerka takhle a říká, má pravdu, fakt vás zastřelej, nejezděte tam. No tak nevím, no tyhle. Pak tam přišel takový týpek, takový dědek, takový solventnější chlápek. A říkám jako, že opravdu jsou tam borci jako s mašinkvérama a že to není úplně jako sranda, jo, do té oblasti chodit. No, nevadí, já jsem si tady udělal na benzíně další zásobu Twinkies. No a je to tady krásný. Hele, osy. On jde ke mně, vole. On chce jídlo. Ahoj, oslíčku. Že mě nabere, viď? Jako nečumí moc hezky. Ahoj. Neboj se. Neboj se. A já nemám nic dobrýho pro tebe. Kamo, on chce jíst, ale já fakt nic nemám. Nemáme něco. Aspoň nějaký pečivo, hele, druhej. Ahoj, kluci. Já fakt nic nemám. Mám jenom Twinkies a to by vás bolelo bříško. Ty jsou krásný, viď. Ale ten se do tebe úplně zabouh, vole. On mě nepustí do auta, ale jak se dostanu, vole, domů, vole. Ty vole, tak mu nejde, co se tak škrtíš, ty vole, chudák, oslík. Oslíku, jdi za ním, on ti dá, on má hodně jídla. Kámo, satelity, stoj. Mimozemšťani, tady už je chytaj, vole, hele. Tady už je normálně maj. Tady si s ním povídaj, vole. Já ti to říkal, vole, že existují. Tady ten frér, vole, co tady má to satelitní městečko, tak ten s ním, vole, normálně denně jako komunikuje, podle mě. Má všechno ví. A určitě ví i kde je věc na Area 51. A určitě nám to neřekne, protože už je to asi třetí nebo čtvrtý člověk, co nám to nechce říct. Hodně zajímavý místo, ty vole, hodně tajemný, jako. A my na to přijdeme, ty vole, možná. Sám ozveme za chviličku. Takže do Area 51, nebo vůbec k Area 51 jsme se nedostali. Byli jsme hodně blízko, ale k bráně se samozřejmě vůbec nedostaneme a k té ceduli taky ne. Je to velký problém, protože hodně místních obyvatel nás od toho odrazuje, že tam nemáme vůbec chodit, že nás buď můžou zavřít, anebo nás můžou zastřelit. Takže jsme si řekli s kamarádem, že to nebudeme riskovat, že se máme natolik rádi, že to prostě necháme tak. A samozřejmě to vadí nebo mrzí, že jsme se tam nedostali. Ale zase ta bezpečnost je samozřejmě na prvním místě. Takže k té ceduli ani k závoře jsme se nedostali. Ale i tak to byl dneska krásný výlet. Když se podíváte, kamera, vem to. Když se podíváte, co tady je, jak to tady vypadá, to je prostě něco úžasného. Takže i tak jsme si to strašně užili. No, já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud jo, tak dejte like a pokud byste chtěli vidět další videa, tak dejte odběr. Zdraví vás tady Fodr! A mějte se. Čau! To je darda, no. Jak to z toho trčí, ty vole. Neuvěřitelný. A tohle to je teda jakoby kaktus, myslíš, jo? Ono to má nahoře i nějaký šišky, nebo co to je, vidíš to? Jo, je to pichlavý. Ty, jak ta rostlina může růst? Je to úplně strouchnivělý, ty vole. To je neuvěřitelný.
Kdybych to chtěl, jak to normálně zlomím. To je úplně suchý.